Zdravím vás, bezubej takový pan, zdravím všechny hejtry. Musím vám všem poděkovat. Během tohoto víkendu jsem vydal 2 videjka z důvodu opoždění. Normálně jste mě překvapili, zase opět během tohoto víkendu skočilo sledujících kolem 20 nových sledujících. Všem moc děkuju, hrozně jste mě překvapili. Těší mě to, že se vám to tak nějak líbí. Je neděle, jsem v Belgii, rozměr přístav, točím další videjko a pro toho jednoho fanouška natočím to speciální video z toho přístavu, takže těšte se, užívejte víkend, relaxujte a těšte se na další nový videjka. Čau, šílenci!